Mňau lidi, hlásím se vám z Londýna. V minulém videu jsem popsala často zmiňované frakce. Co, k čemu a proč jsou? A je tak podle mě logické navázat teď informacemi o sjezdu celé frakce. Tenhle sjezd se koná jednou za pár let, aby se sladilo celkové směřování té frakce a v případě toho, že to je první povolební setkání, tak aby se seznámili všichni noví lidé. Tenhle rok zvolili jako místo Londýn, aby podpořili svoje britské europoslance v těžkých brexitových časech. Pojďte se teda se mnou podívat na místo určení, kousek od Trafalgarského náměstí, kde se mimochodem zrovna konaly demonstrace, i když to na Trafalgaru není úplně nic zvláštního. Oficiálně se akce nazvala Green Retreat, v překladu nikoli zelený ústup, ale soukromý. Soukromí k tomu, abychom si mimo každodenní schon v budově parlamentu společně sedli a probrali, co můžeme jako frakce dělat. Jak jsem popsala ve Voxbox videu o frakcích, frakce má pro europoslance zázemí v podobě zaměstnanců i peněz. A europoslanci musí být ti, co si určí, k čemu je chtějí využívat. A v podstatě to jsme tento týden dělali. Rozdělili jsme se na pracovní skupiny podle výboru nebo zájmu a rozhodovali se, na jaké kampaně zaměříme svoji energii, co jsou priority pro nadcházející roky a jak jich dosáhnout s ohledem na naši sílu v parlamentu, jelikož jsme čtvrtá nejsilnější frakce. Abych to uvedla na příkladu, já se třeba přidala k pracovní skupině zahraničí. Zkušenější kolegové a poradci frakce vyhodnotili, že co se týče kampaní, což jsou dlouhodobé aktivity celé frakce na nějakém konkrétním tématu, je ideální mít dvě. Jednu s aktuálním a velice přesným okamžitým dopadem, jednu takovou všeobecnější a dlouhodobější, který jsou typicky orientovaný na osvětu nebo vzdělávání v nějakém tématu. S ohledem na situaci v Turecku a postupné vydávání embarg ze strany států na vývoz zbraní do Turecka jsme se domluvili, že ta krátkodobější a konkrétnější kampaň se bude týkat právě vývozu zbraní. Ve spolupráci s dalšími organizacemi, které už teď vývoz monitorují a mapují možnosti jejich dalšího sledování, tak půjde o informační nátlak de facto na vlády členských států, aby si hrozby a potřebu lepší legislativy díky datům uvědomili. Dlouhodobější kampaň odráží dost zelenou agendu a tou je rovnoprávnost a ženy v zahraniční politice. Jde o jejich větší zapojení, průzkum, kde rovnoprávné postavení nemají, no a nápravu. Ačkoliv se nejedná o moje hlavní téma, myslím si, že ruku v ruce s prioritami frakce je to dobře nastavená kampaň. Abych vás ale nenudila jenom prací, zmíním i tu míň formální část. Navázala jsem spoustu kontaktů, pořádně si pokecala s mým chodbovým sousedem, naproti němuž mám kancelář a domluvili jsme se, že si chodbu náležitě vyzdobíme. Ještě uvidíme jak, pak určitě budu sdílet. A víc jsme se utužili a hlavně poznali v rámci týmu našeho pirátského, takže doufám, že nám teď práce bude odsejpat ještě víc. Já osobně nejsem nějak velký nadšenec do hromadných akcí, protože mi přijde malinko nucené a nikdy se nevyhnete určitýmu rozplyznutí činnosti mezi velkou spoustu lidí a jenom takovému tomu povrchovému, povrchnímu poznání ostatních. Ale svůj velký význam tahle akce měla. V parlamentu jsou ostatně 2/3 nových europoslanců a pokud vás tam máme reprezentovat my a ne ti takzvaně nikým nevolení úředníci, potřebujeme převzít otěže. A to se stalo. Tak za cca 2 roky. A možná v České republice. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!